many months later. Pocem. Ado, chováme se zase do toho pytle. Počkej, co to bylo? Němky, ham. Do toho se neutestaje. Jo, jdem. Tak, tak čau. Se víte. Proč jsi... máš plesnivý vlasy? Nechoď s náma, ty čarodějnice tady. Proč ona má plesnivý vlasy? Protože může, protože ty máš ovolenou. Může to nakloně pomalý jak... jak to říct slušně? Hnědé emoji? To mně přijde, že ty to uvádíš jak Eminem, ty vole, že... A co malé barobu? BOOM! Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme další Runners and Hunters. Už stačilo, tady nejsme na superstar, ok? Hrozně složitá životní situace. Jo, umřela mi máma od svých 14 let, se starám o svoji rodinu, jsem postižená, nemám vlastně jednu ruku a chybí mi polovina mozku, ale mám nádherný hlas a myslím si, že tohle to vyhraju. Chtěla bych tohle to věnovat své dceři, protože jsem v 18 otěhotněla. Takže jsem tato soutěže s vidinou, že bych vlastně mohla nějakou místit vyhrát po případě. Jako malá jsem vlastně přišla o mou babičku. Babička, to byl teda kus chlapa. Ve škole jsem vyhodili mě, protože jsem si začala s 13 letým klukem, víte? A popravdě vlastně mu nebylo 13, on chodil ještě do školky, ale to je vedlejší. Ty jak takový ten klub, tam všichni, co mají problém. Takže jediný, co jsem chtěla, bylo natočit Runners and Hunters a nějaký interview! Budeš příště. Zalez tam zpátky. A jdeme natáčet. Já jsem smutný teď, no ale. Včera mi řekla, že jsem odporná. Ady! Že peču hnusný sušenky a teď mi řekne, že ať zalezu zpátky. I'm so sad right now. Chudák Nat. Umři. Chudák já! Umřete všichni. Krom Jamy. Takže dneska jsem tady společně s Jamy. Ano, Jamy, pozdrav. Hello, zdravíčka. Pak jsem tady společně s Tamí. Tak jo, dneska jsem tady společně s Jamy. Hello there. Taky společně s Tamí. Čau tě. A taky s nečekaným hostem, kterýho tady asi nikdo jen tak nečekal, ale máme tady Verunku, Verča. No, mě ani nikdo nepozná. Čau. Oh. Verča je legendární osoba z legendárního videa jménem Schovka. Ahoj, děkuji. Takže máme tu legendu. A máme tady Anit. Dobrý večer, dámy a pánové. A samozřejmě takový malý špunt Ada, to nesmí chybět. What the fuck is that to me, you little piece of... Jo, hoši, jako jsem ráda, že jsme si tady 10 minut zase povídali o něčem, ale nevymysleli jsme trasu. Nevadí, nic vymysleli! Vymysleli! Ty jsi se hluchá! Ty jsi byla a fuko, ne. Řekli jsme Valedale, teda ne, počkej, co je to vlastně, Vinery. Vinery až Valedale, anebo Fort Pinta. Nebo Fort Pinta. Okej, dobře. Fajn, takže to vymysleli. Dobře, po něco. Takže máme tady další Runners and Hunters, můžete se podívat na minulý videa, jaký jsou pravidla a tak dále a tak dále. A já teda poběžím první a pak se vymyslíme, kdo asi poběží dál, nicméně. Já chcu! Zase mě ignoruje. Dobře, potom třeba tam jí. A jo. Co? Teda... Takový ignor! I'm so sad! Takže trasa je z Vinery do Valedale, ok? Takže já se odpojím a vy si běžte schovat, pak mi napíšte. Tak je, už mi tady napsali, že můžu jet, což je, doufám, jestli to nepletu, že oblasti teda do Valedale, že jsem neřekla něco jiného. Nicméně, omlouvám se, že začátek byl takový chaotický, ale já bych to chtěla dneska jakoby trošičku rychlejš natočit. Ale jo, klasicky na začátku hovoru nebo natáčení je vždycky takovýhle bordel. Takže tak, nicméně já jsem dneska neměla moc čas, než se to tam sklidní, takže jsem to tak jako zarazila, takže se omlouvám, jestli to vyznělo špatně. Nicméně teď už se vrhneme rovnou na hraní. Chtěla bych obnovit tady tu sérii, jakoby se z toho minihry víc. Mám vymyšlenou jednu minihru, která je ale za ní, u ní je potřeba trošičku víc se na ní připravit, zamyslet se a tak dále. A sehnat asi i trošičku víc lidí a to natáčení bude asi toho zajímavý. Nicméně, jestli se to všechno podaří, tak by to mohlo být zajímavý. Možná. Ale teď máme tady Runners and Hunters. No,
Je to zase po několika měsících, nevím po kolika ani, po pěti, po šesti, nevím. Chtěla jsem to natáčet častěji, zase mi to nevyšlo, takže teď bych se na to chtěla vrhnout. Jinak z mých přátel nebo kamarádů, kdo ještě nejsou na serveru, kterým jsem posílala ohledně miniér a natáčení, jo to vlastně nemůžu použít. Jedinky! Mi určitě napište a požádejte když tak o ten Discord, kdo by chtěl si zúčastnit miniher a tak dále. Takže určitě napište, vám pošlu odkaz. No, a teď pojďme se tady soustředit. Nehrála jsem to, hrál jsem to naposledy při tom videu, takže to bude zajímavý. A nevím, jestli projíždím úplně chytrým místem, hej? Ale, já vůbec jako nevím, kudy to tam projít. Čistě hypoteticky, když půjdeme přes les, tak je větší možnost, že nás tam nenajdou, že? Protože se tam líp schováme. Co to tady lítá? Co to takové? To je motýlek. Ne, počkej, Natko, soustřed se, kamo, ty. Já hraju Random Hunters, jo, hraju Huntry. A já se tady koukám na motýlky. Jo, tak to bych asi dojela hodně daleko, hej. No. Tak teď to bude asi zabijácký. Co, věříte mi, že tam doběhnu? Protože já sobě moc ne. Jelikož minule se mi to nepovedlo, pak jsem vzala tu cestou v Greendalu, kde prostě byla jakoby ta cesta jednosměrná, že jo? A zrovna tam prostě vběhla Karol, takže moje štěstí. Ale tentokrát bychom to třeba mohli zvládnout. Tady zatím, jako zatím jsem nikoho nepotkala, což se divím, s mým štěstím. Chtěla bych to vzít podél řeky, tak uvidíme, jestli tam někdo nebude. Možná na druhé straně by mohl někdo bejt, ale jakoby jinak u řeky je pět, že jo. No tak někde bych to obestavila jakoby do kruhu, aby byla menší šance, že se tam prostě takhle někoho jako, že by tam někdo projel. Uvidíme. Já si myslím, že jsou nahoře, že jsou tady v tom kruhu, že tam určitě čekají, že si myslím, že to tam projedu. Protože se zatím co neviděla. Často u mlýnu je, že koukají na druhou stranu vlastně, jestli tady někdo nejede. Takže jedu asi chytře, no. No, nikoho tam nevidím. Ani neslyším. Takže dobrý asi. Jinak uvidíme, jestli budeme mít z druhého pohledu, nebo z druhého prostě hraní pohled a runnera. Uvidíme, jak to všechno ne! Ne, učíkej! Foreste, běž! Please! Somebody help me! No, nie. Ach jo, tak tohle bylo close. Ona mě viděla určitě. Oh my god, já jsem myslela, že je to ten šir a ona to byla tamí. No, dobře, okej. Okay. Oh, hello there. Čas po cestě, hele. Dobrý večer. Dobrý večer. Kdo bych chodila po cestě? Já. To je v pravidlech, no tak, má si chodit po cestě. Aha, my jsme právě mysleli, že ne. Ahoj. Má se chodit po cestě, ale i při cestě. Že? No, při cestě, no, tak jako má to být u té cesty, aby to bylo fér, že? A já říkám, že jsi mě někde viděla. Ne, neviděla jsem nikoho, jako vůbec, až když jsem se koukla za sebe a tam byl šir a já jsem myslela, že ten šir jde po mně a najednou se tam jako objevil další, tak já říkám, tak ty už na mě jedou a ona to byla jenom tam. Jela si kolem mlýnu, ne, když si tudy najela potom. Jo, jela. No. Tak ty po mně jedou. Já to říkám, já se někam postavím a vy budete hlídat místo mě. Jo, nicméně, kdo pojede další? Já jsem chtěla. Říkám to už po čtvrtý, by the way. Dobře, a můžeš natáčet takové nahrávky? Právě jsem to všechno natáčela. Aha, okej. Okay. Okej, okay, takže máme tady druhé kolo, kdy pojede Anit a jedeme z Veledeji do Modlandu a pojďme se rozestavit. Chop chop girls. Tak já zůstanu mlín Silverblade. Jo, tak já jdu za most. I když ona by pěkně mohla jet okolo observatoře a vzít to úplně totál obklikou. Počkej, to kam se jde? Hele, to je tvůj styl, jo? No, to kam se jde? Ale dobrý, takže kde jste kdo? Já běhám od Murland, od Silverglade k mlýnu. Mm-hmm. Já pojedu na rozhraní Fort Pinta Murland, jakože tam, jako byl Jasper. Jakože u Jaspera, okej. Okay. Tak já jdu k cirkusu. Ne, tam jsem blízko já jsem u těch chatek tady, nahoře, Nimes Highland. Okej, tak tam nejdu. Tak, já jdu k hradu. Já tady budu běhat po mapě, random. Tak teoreticky já jsem běhal Geronimo!
Ještě vidíte chvilku, já si musím najít nějaké místo, já tady bloudím jak bludná včela, bludný holanděn, lesní včela. To kdo napsal, koukej do chatu. Fuj, koliko to jí má nogu? Jebote, já se nějak bojím, preko jsi si uriel. To je samopauk. Haha, kaj bezí tě. Okej, tak to nevím. To znělo jako Maďar. No, velké letet to nuly a máš jak dialogu, ani medbull. To je maďarština. Ne, to je maďarština. To jsi jak pořád, to je maďarština. Já, Lucy, budeš boj, ok? Poník vlasy, jak ty před pár týdny. Tf? Už seš, Ado? Nejsem. Tady jde si mít prasátko. Já jsem nic neřekla. Jaké má ona jméno? Ať se napíše do chatu, napíšte. Tam jsi řekla. Kaktivania. Anita Queenside se jmenuje. Jasmady, akorát já mám problém, jo. Já sice jsem chtěla být inkognito, ale okolo mě se postavily dvě holky na bílých koních, takže mi to asi moc nevychází. Tak mi napíš, že jsme tady dvojčka. Já slepá a ty naprosto inkognito. Přesně. Nice! Ona už jde? Jo, jo, musím jí napsala, ať jde. Já tady budu běhat okolo posátného kamene a budu doufat, že tady proběhne. To je nějaký plán. Tak jako já běhala obrovské kruhy a nakonec jsem tě chytla. Ale já na to mám štěstí. Minulý video, že jo, prostě Karol prý celou dobu byla v lese. Já tam přijedu a ona projede zrovna tím blbým tunelem, kde byla jednosměrná cesta, víš co? Ten, kde u mlynu, dávejte pozor, jo. Ale já jsem čekala, že už půjdeš Gloomdova, že už jsi blízko Valleydale, tak já jsem se rozběhla, že po lesíku a zrovna tě vidím. That's so far. Kveže Ada, ten, kde je u mlýnu, dávejte pozor, ale u mlýnu jsem já. Tady? Dobře, tak to je maják, kudy neprojede určitě. Takže se držte v jiných místech. Já myslím, že mou cestu asi nepojede, protože to taky moc basic, že by to tady pojde. To pozor, stojím tu já, takže tady to dno projede. Ok, ty hodně jsi takový magnet na tohle. No přesně. Nevykladky, vždycky postojíme tam, kudy se mi bude myslet, že nepojede. Nejhorší je, že já se vždycky ztratím takovým tom časovým odhadu, že nevím, kde by tak mohla být, víš, že mi to pak připadá už jako věčnost a říkám si, už bym jako mohla dojet. Ne, ne, ne vedle. Okolo mlýnu už 100% přejela, takže. No, to jsme říkali u tebe taky, Ado, minule, že tam už určitě přejela a v té nahrávce, kámo, ve čtvrtý minutě, na začátku cesty teprve. A my tam tak děje už jede. Tak já jsem nabourala, ne? Jsi se na to koukala, na ten cestřík. Hej, je tady nahoře na těch pláních. Kde? U mě, Nemeth Highland. Ok, běžím. Ona mě viděla z drhák cirkusu směrem. Ok. A ne, ono nemůže si dohnat. Nazdar tam je, ahoj. Monster, Vandl, Jopet, už běžím. Běžím tam taky. Běžela k cirkusu. Já spadla. Ne, vedle. To je nějaká raný. To není ono. Ani, Ado, chytej, puťa, puťa, chceš suženku? Chytej. Chytej, seženu si prut, vydrž. Já ji tady nevidím. Zůstaň tam, tam je. Ti na druhou stranu do toho kopce nahoru jdi. Hej. Já ji tady nikde nevidím. Já taky ne. Ah, vidím, kde je. Na cirkusu. Matej? Ne. Mám! Jo? Jo! Oh můj nice. Bože, já mi najíst. Byla jako chytlá. Chuďák. Uj, teď budu slavit. Oh, hello oh. There. Oh. Já do teď nevím, kde jste, ale. Oh. Je to ten nejslabší článek týmu. Ale domy. Já tam úplně spanikařila, ty vado. To jsi mě trošičku lekla, co? Jo, úplně nejvíc. A že ty vado, kamaráde, musím zdrhnout, takže jsem to zdrhla. Říkám, hej, ale ona za mnou už neblíží, takže tam na mě čeká. A teď jsem nevěděla, jestli to mám vzít přes ten, přes tu... se tady tomu dává kovářství nebo tu věc. Říkám, hej, jakoby mám pocit, že mi už nikdo jede naproti a tam Yami na mě vyběhla úplně, že pomoc! A myslela, že to je ale vidím bílého koně, není to a já úplně, že já myslela, že to je Aneta, já úplně spanikařila, Anet, nechni, a potom, kurník Yami!
Vidíš? To ještě jedno, když je to takové krátké. Chci to ještě jedno, což je ty, Ado? Jo, já půjdu. Takže odkud teda? Moorland až? Z Fort Pinty. Z Pinty do na ty pláně. Elza. Já sám neumím pohybovat. Tak já jdu, no. Good luck. Vypadni. Jo, jakoby u majáku. Myslíš, že může být u majáku zhruba? Jo, tam už jo. Jakoby já tady hlídám v podstatě... Já půjdu na Gustivku. Jako tam, ne úplně do Stivka, ale tam jako je ten šamp trošku dále od něho. Já si okay, vystoupnout... Já jdu přímo k Raidenkovi. Počkej, je někdo na té druhé straně, jak se tam dá proběhnout, jakoby Greendale a tady to, je tam někdo vůbec? Asi tam jdu, tím pádem, jak to tak vypadá. Já bych si stoupla, jak jsou tam ty cestičky. Verčo, kde seš? Cestičky, já jsem aha, tady je to blbost, teď se to projde. Já přemýšlím, že bych šla na takovou tu starou farmu, co tam je na ty cesty. No, tam jsem to myslela, no. Jak jsme u ní hrali tu schovku. Okej. Tak já budu probíhat Greendalem. Okej. Tam budu hrát na červenou kartu. Já budu za šutrem. Okej, já budu tady prostě pobíhat po těch planinách a... Takže jsme na místech? Už si napsala, že může. Jo. To se preskočit z obě dvou stran. Jakože... Jaký už na koně? Nějakýho flekáče. Černobílej traken. Okej. Okay. Jami, Já mám pocit, že mě upřímně úplně oběhne, protože její taktiky jsou... Ona oběhne úplně všechno, kámo, věř mi. No právě, ona všechno úplně strašně zdlouhavě a obíhá. No jako minule ta jí nahrávka měla asi 13 minut, no 15 minut pomalu. Já mám pocit, že jsem ještě za to mi připomenulo našu jazdu, když jsem šla s Fidorkou, který čas... Jo, to si pamatuju, vy jste šli asi 20 minut, jste tam běželi. Ale já jsem nevěděla, proč si cestu bovou rěku. A tam jsme se osekli nejdůležitě a potom jsme to obvyšli nakonec. A mi se to vždycky začne po chvilce hrozně lagovat, třeba se mi úplně udělá jeden dlouhý lag. Já mám pocit, že už mě oběhla, hele, takže já se začnu asi stahovat jako no, víc. No, je to Ada, věř mi, že to tam ještě je někde. Jo, jakoby... Ale no, nespolíhejte na to, třeba je tak strašně chytrá, že právě pojede rychle. Jo, no. Já právě vůbec nevím, jak vypadá, jakoby jezdí tu hrozně bílejch, nebo šedějch. No, já jsem doufala, že pošla tu fotku. Protože já nevím, no, já nevím, jak vypadá traken v Sesku. Já taky ne. Prostě je to černobílý. Takový mix Konemary a Hanovera. Jo, asi tak, no. Okay. Ale nevím, jestli si to dokážu představit. Já možno to mám ve stají, ale nepamatuju si, jak to vypadá. Okay. Hele, traken je takovej ten oranžovej, jestli víte, v Golden Leaf. Oranžovej? Co? Tak ryzák, no. Pomeraň. Hele, já se začnu stahovat blíž k vám, protože myslím si, že jo, tam nemám co dělat. A já to běhám po louce, při tomto, při championshipu, ale tak. Já běhám kolečka na střiš. Já mám takový pocit, že mě jakoby úplně upřímně oběhla. Já to běhám a zrazu zastavila holka a kouká, jak běhám dookola. Já tady sleduju ovečky, které chodí v kruhu. Přítilko. Dám z toho hrabne, dokud ona dojede, tak my se starneme. Jakoby já mám takový bad feeling, že se mi stane to, co Karol, že pojedu náhodně zrovna teďkon přes ten most a že ona tam zrovna bude a bude mi nadávat za to. že hlídám tam, kde nemám. Měla infarkt. Kolem mě projel úplně skoro stejný kůň teďka. Akorát to byl takový ten sport freak, ale taky je to bílé černý. Ty jak takový kaskadérský. Ne, díra! Dobrý. Kůň. Ach jo. Tady někdo kůň. Ok, já tady pobíhám do kolečka, já taky doufám, že teďko na ní netouše. Já tady totiž běžím zpátky k tomu tunelu, tak doufám, že tam zrovna nepoběží, o můj bože, je tady! Je. Myslím, běží do... A já nevím, jestli je to, já nevím, jestli to ten kůň správný nebo není, jestli je to ona nebo kde ne. Kde seš? Já nevím, má blondětý vlasy. Kde jsi? V Greendalu. Pojď sem! Pane bože, běžím tam. Greendalu. Má tam jméno Ada. No já nevidím její jméno. Ono to zmizelo!
Je to ona, mami. Nice. Oh yes. Doufám, že je to ona. Tady to, kámo, tady to místo je prokletý, tady ten tunel, protože já jsem zrovna nabíhala od tam, z tamtý cesty. Já to říkala. To je prokletý tady to místo, fakt, že jo. Tady se mám dostat, takže... Tak půjdeme tudy krásně, uděláme hopiky, hop. U Anit, hele. Tak já jdu. Anit. Já mám pocit, že mě upřímně úplně oběhne. Koupa, nechci jít nahoru k mostu. Neříkám nic. A jestli budu stát do mostu, tak je to pěkně špatný od nich. Nemožná budou předpokládat, že půjdu přes Golden Hills, ale já nepůjdu. Oni ví, že já ráda věci složitě obcházím. A proto to udělám taky znovu, hehe. Protože jinak by to nebyla sranda. A nebo ne, nebudu zlá, půjdu normálně. Jestli bude tady někdo na téhle cestě, tak se nazlobím. Rozdurdím se. Rozhořčím se. Budu naštvaná. Fest. Budu naštvaná hodně. Au. Fakt super stát tady v tom průchodu. Já jsem tam nestala, já jsem tam nestala. Já jsem běhala celou dobu po lesu. A teď říkám, snad tam nebude, protože se vracím, tak doufám, protože ten pocit znám. Ne. Kamaráde, a upřímně, kdybych se vracela přes ten most, asi o minutu dřív, tak tě chytnu zase na tom mostu, protože... A víš, kde jsem tě přeskočila? U majáku. Jako fakt? Děláš si ze mě srandu? Já si tě úplně vedle tebe. Úplně vedle tebe. A já jsem začala křičet a utíkat pryč a ty na pěknej plot. Já jsem nebyla, já ta slepá. No nic, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Dneska bohužel nebyla žádná výhra, ale příště to určitě napravíme. A jo, můžete by vymyslet... Ona by byla, kdybyste stál toho vchodu. Příště můžete vymyslet trasy, které byste chtěli vidět, který zajedeme. Doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám budou líbit další, protože bych chtěla obnovit tady tu sérii miniher. A já děkuji holkám, že se tady zúčastnili, že to se mnou natočí. Máš rád. A zatím čus. Bye. Papa. Ne.